Dobrý den, jmenuji se Karel Šandera a vítám vás u další videoprohlídky. Mám pro vás do prodeje naprosto exkluzivní nemovitost, která se v nabídce jen tak nevidí. Pojďme se na ní společně podívat. Příjemná rovinatá zahrada o velikosti 638 m čtverečních s bazénem, kotec pro psy, dílna, malý rodinný domek s podkrovím, který lze předělat na garáž, no a hlavní rodinný dům, který je propracovaný do posledního detailu. Pojďme se na něj podívat. Pamatujete, jak jsem mluvil o menším rodinném domku? Pojďte se na něj taky podívat. Plnohodnotný kuchyňský kout a přímo přede mnou je obývací pokoj. No a tady je koupelna se záchodem a sprchou. A pojďte do podkroví, kde si můžete udělat ložnici podle svého. Nahoru po schodech vás pozvu pouze na osobní prohlídce. Vstupem do domu se dostaneme do předsíně, kde je dostatek úložného prostoru pro vaše věci. Dále chodbou do obývacího pokoje a do kuchyňského koutu, ze kterého je vstup na terasu, která je orientovaná na jih. A pojďme dál. Přímo tady máme kumbál, dále tady máme šatnu, vstup do technické místnosti, koupelnu s vanou a sprchovým koutem, no a v poslední řadě samostatné WC s umyvadlovou skřínkou. Prádelnou se dostaneme do kotelny. No a zde je automatický kotel na uhlí a pelety, který je rozveden do celé nemovitosti. Tak, právě se nacházíme v druhém nadzemním podlaží. Po mé levé straně jsou dva stejné pokoje se vstupem na balkon, no a po mé pravé straně jsou dva stejně zrcadlově velké pokoje se vstupem na balkon. A přímo za mnou je koupelna s vanou. V případě, že se vám nemovitost líbila, neváhejte mi zavolat, já vám zašlu další informace a pak se můžeme potkat na prohlídkovém dni. A v případě, že se vám líbí styl, kterým prezentujeme nemovitosti, neváhejte zavolat také a my se o vaši nemovitost rádi postaráme. Mějte se hezky.